Dobrý den, vážená poroto, jmenuji se Karolína Flegrová a jsem studentkou 3. zdravotnického lycea na střední zdravotnické škole v Opavě. A ráda bych vám seznámila s mojí středoškolskou odbornou činností na téma povědomí mladé generace o nemoci HIV/AIDS. Téma povědomí mladé generace jsem si vybrala především z důvodu, protože HIV je stále považován za celosvětový problém. I přesto, že se na celém světě nakazí více než 1 milion lidí, tak někteří lidé si myslí, že se jich tento problém netýká. Opak je ale pravdou. Také si myslím, že se mladá generace přestala bát této zákeřné nemoci a proto také v České republice stoupá procento nakažených mladých lidí. Další z důvodů je fakt, že jsem se již 3krát aktivně zúčastnila osvětového projektu Hrou proti AIDS, pořádaným střední zdravotnickou školou v Opavě se spoluprácí Státního zdravotnického ústavu v Praze jako moderátor. Pro prezentovanou práci jsem si stanovila 3 cíle. Prvním cílem je ověřit, zda žáci vědí, jak zabránit přenosu onemocnění HIV/AIDS. Mým druhým cílem je zmapování informací žáků o možnostech ochrany před nemocí HIV/AIDS a bezpečné chování při pohlavním styku. Mým třetím a posledním cílem je zjistit, zda žáci vědí, jaký je život s HIV/AIDS a zda přednáška doplnila jejich informace o problematice. Moji práci jsem tedy rozdělila na 3 základní tematické celky. Teoretickou část, praktickou část a diskuzi. V úvodu teoretické části seznamuji s pojmy, jaký je rozdíl mezi HIV a AIDS. HIV je virus lidské imunitní nedostatečnosti a AIDS je syndrom získaného imunodeficitu. Dále seznamuji s přenosem viru HIV, který se přenáší 3 způsoby. Přenos krví a krevními deriváty stal na počátku pandemie viru HIV. V dnešní době se používá tepelná inaktivace viru. Nechráněný pohlavní styk, neboli také styk bez kondomu, vykazuje vysoké riziko nákazy. Nejrizikovější je anální styk u homosexuálních párů, kdy příjemce semene je více ohrožen než dárce. Při přenosu z matky na dítě existuje určité riziko, které kolísá na stádiu infekce matky, zda byla použita cílená profylaxe u matky a dítěte a na typu porodu. I přesto, že je naše medicína na velmi vysoké úrovni, tak onemocnění AIDS je stále neléčitelné, proto prevence je na prvním místě. Cílem primární prevence je zabránit člověku nakazit se virem HIV. Zde by proto bylo ideální zasáhnout mladé lidi ve školách a edukovat je. Pod tuhle prevenci právě spadá náš projekt Hrou proti AIDS. Sekundární prevence se uplatňuje už u osob, které jsou nakažené virem HIV, kdy lékař jim stanoví diagnózu. Terciární prevence učí infikované lidi virem HIV, jak co nejlépe využít možnosti svého života. Nejdůležitější je ochrana. Zde řadíme používání kondomu, pravidelné testování, PrEP neboli preexpoziční profylace, neboli také předléčení, které se používá u osob, kteří jsou často v rizikovém kontaktu s HIV pozitivními. PEP neboli postexpoziční profylaxe se využívá u osob, kteří už byli v kontaktu s HIV pozitivním. Je to nová forma ochrany. Dostáváme se k praktické části. Výstupem mé praktické části bylo zjistit, zda žáci mají dostatek informací o téhle problematice, jaké jsou cesty přenosu viru HIV a jak se mohou před virem chránit. Praktická část proběhla formou 2 anonymních dotazníků před a po proškolení žáků. Do šetření byli vybráni žáci 9. tříd základních škol z Opavy a okolí ve věku 14 a 16 let. Přednáška probíhala v obecním domě v Opavě po dobu 3 dnů ve spolupráci se Střední zdravotnickou školou v Opavě se Státním zdravotnickým ústavem v Praze. Aby vůbec mohlo dojít k přednášce, bylo potřeba proškolit moderátory. Byli to studenti Střední zdravotnické školy, kteří se po dobu 2 dnů školili pod vedením preventisty a asistenta ochrany a podpory veřejného zdraví ze Státního zdravotnického ústavu v Praze panem Jiřím Stupkou. Samotná přednáška trvala 45 minut a obsahovala 3 stanoviště. Žáci se střídali na každém stanovišti po 15 minutách. Celkem jsme s moderátory proškolili 677 žáků. Dotazník před proškolením vyplnilo 456 žáků. Dotazník po proškolení vyplnilo 369 žáků. Dotazník obsahoval celkem 15 uzavřených otázek.
Ráda bych představila a zhodnotila pár otázek z mého dotazníku. Na otázku HIV je vir, který způsobuje AIDS, před proškolením správnou odpověď ano označilo 67% žáků. Po proškolení se procentuální úspěšnost zvýšila na 80%. Může se HIV přenášet podáním rukou? Správnou odpověď ne. Před proškolením označilo 80% studentů. Po proškolení již 91% vědělo tuto skutečnost. Otázka. Chrání hormonální antikoncepce, pilulky, před nákazou HIV byla velmi diskutována mezi žáky. Před proškolením správnou odpověď ne označilo 64% respondentů. Po proškolení se procentuální úspěšnost správných odpovědí opět zvýšila, a to na 73%. Jak všichni víme, tak AIDS je neléčitelná nemoc. Proto na otázku, je možné AIDS úplně vyléčit, před proškolením odpovědělo správně odpověď ne 69% respondentů. Po proškolení již skoro většina, tedy 82%, věděla, že AIDS je opravdu neléčitelné. Také jsem si do dotazníku dovolila žákům položit etickou otázku, a to, zda by si koupili ovoce od prodejce, který je HIV pozitivní. Před proškolením 23% respondentů uvedli ano. Po proškolení tuto skutečnost uvedlo již 42%. Odpovědi ne označilo 58% žáků před proškolením a po proškolení 43%. Odpověď nevím před proškolením zadalo 19% žáků a po proškolení 15%. Ráda bych navázala na diskuzi, kde se věnují vysvětlení jednotlivých stanovišť v projektu Hrou proti AIDS. Nejenom, že zde rozebírám a porovnávám mé výsledky, ale také zde porovnávám výsledky z dotazníkového šetření od Státního zdravotnického ústavu, výuce problematiky HIV/AIDS na základních školách a víceletých gymnáziích z roku 2015 a 2022. Byly vytvořeny 3 stanoviště. Stanoviště číslo 1 jsme použili také ke splnění mého prvního cíle. Účelem tohoto stanoviště je informovat žáky o tom, jak se virus HIV přenáší. Na panelu bylo vyobrazeno 15 obrázků se situacemi. Pod nimi byl stanoven terčík se 4 barvami. Bílá znamená neutrální názor, zelená bez rizika, žlutá s menším rizikem a červená s vysokým rizikem. A žáci stanovovali odpovědi. Druhé stanoviště bylo vybaveno tematickým bannerem, hracím kostkou a 5 skupinami otázek. Žáci hodili kostkou a podle ní si vylosovali otázku, na kterou následně odpovídali. Také se zde žáci učili, jak správně nasadit kondom. Účelem 3. stanoviště bylo navodit v žácích pocit tolerance a pochopení pro osoby s HIV. Na panelu byla znázorněna postava chlapce nebo dívky, záleží, co si žáci vybrali. Moderátoři vyzvali, aby si žáci představili fiktivního člověka a vytvořili životní příběh s HIV pozitivním. V závěru práce bych chtěla zhodnotit výsledky. Po absolvování přednášky Hrou proti AIDS a vyplnění dotazníku vyplynulo, že naprostá většina žáků vědí, jaké jsou cesty přenosu viru HIV, jaké jsou možnosti ochrany a jak se bezpečně chovat při pohlavním styku. A také si žáci umí představit život s HIV pozitivitou. Všechny mé cíle tedy byly splněny. V dotazníku po přednášce se zvýšilo procento správných odpovědí. Z toho vyplývá, že si žáci odnesli do života nové a důležité informace. Přednáška jim tedy byla přínosem. Zase domnívat, že v budoucnosti budou schopni tyto nabité informace vhodně použít tak, aby se touto zákeřnou nemocí nenakazili. Myslím si, že onemocnění HIV/AIDS by se rozhodně nemělo brát na lehkou váhu a projekty tohoto typu by se měly konat častěji. Na závěr vám chci poděkovat za vaši pozornost. Také bych chtěla poděkovat mé vedoucí práce, magistře Haně Nevludové a panu bakaláři Jiřímu Stupkovi ze Státního zdravotnického ústavu v Praze za proškolení moderátorů a všem zúčastněným moderátorům.